Vítejte u dalšího videa, tady jsem s Eliškou a Čau! Jmenuji se Alexa, myslím. No v Minecraftu, jinak se jmenuji Saša. Už, hej jo, tak budem jak Kea, ne? Bužum. No a dneska jsme si to připravili hru Na mobil. Hádej kdo. Ty jste už asi viděli u Menta, což je pravděpodobné, ale bude to takový challenge. Natočil to, myslím, jmenuji se Martin. Ment A ten, no prostě ti retardi to natočili. ano. No. A teďka to budeme natáčet my, ale prostě no, natáčíme to my, no. Takže. No. Máme už otevřené pohádky, zpěváci, herci, prezidenti, sportovci. A dáme youtubeři. Youtubeři 1, protože 2 nemáme. Takže nejdříve Natáčela s Hogim. Šopaholička. Ano. Vytvořil Minuj.cz. To už tady bylo. Počkej, ukážeme. Minecraft. Jo. No dál. Maso. Steak. Ano. Je to jako vaďak, ale je to Virál. Ne vidrál. Ano. Sorry. Jak? Ano. Kávu si... Jo. Co? Kovy. Ano. Nebo gambol. Ano. Natáčela s Hogim. Terry. Blicn. Ano. Blicnovka. Natáčela s Hogim. Gabriela. Hecel. Ano. Nechce si ukázat tvář. Gamer. Ano. A zdravím všechny youtubery, které tady vyjmenujeme. Čau. Ano. House. Minecraft Box. Ano. CZ. Má rád zelenou. Ment. Ano. Mentička, třídička. Má šátek na sobě. Nej. Ano. Fake. Natáčel hororovku. Gogo. Ano. Kokot. Sorry, Gogo. Jsou dva. Miral Bradr. Ano, ne. Mad Bros, ale dobře. Martin, no to nevím. Nevím. No. Jsou to dva chlapci, kteří dělají pranky. A oni jsou vlastně Češi, ale mluví anglicky, ano. takže Viral. ano. Bradr. Divoké prase. Hogi. Ano. Ahoj, Hogi. A ty? Show. Zdravím Ano. a ty ho. My už máme 3 minuty. Takže konec, uhodli se. Jsem prostava. Teďka 17 podstav. Ukážeme to tu? No to je naopak, takže to je... Není. Takže vážně 17 postav. A Už jdeme... máme 47. A Hej, tady je youtubeři 2. já vím. Myslím, že to budou youtubery 3. Ne, nejsou. No a teďka Počkej. hraju já. 158 postav. No a teďka hraju já. Hej jo. Nevyhráte. Teďka hraju já. No, tam... Takže, Uvidíš, že já jsem dobrá, jako v tom... já jsem len. Takže, Já jsem lepší v jdem na korisku. to. Já budu ťukat. Start. Natáčel to s Hogem, je to jedna youtuberka, Tady byly já, Nocnovka, House, Minecraft Box. jo, zdravím všechny. Gamer. Jo. Minecraft. Jo. Místo Vaďáka je... Vydraj. Jo. Gabriel. Gabriel Hetzel. Jo. Šupak Holinikou. Šopahlička. 2. Jo. Mad Bros. A ty. A ty show. Jo. Viral. Brothers. Jo.
Maso. Steak. Jo. Matuš A. Exploiter. Jo. Na něho se furt dívám. Má úžasné parodie. Kovy. Jo. Místo Vydralila je... Vaďa. Jo. Máte rádo zelenou. Ment. Jo, Rent. Jmenuji se. Jmenuji se Martin. Jo. Šátek. Nejfake. Jo. Divoké prasátko. Sprostí, hodně nadává, pistole. Jo. Co? Nevím. 18. Takže, takže tady vidíte 18 pasta. Jo. Vidíte 18? Máš to obráceně. No a co? To je jedno? 18 postav. 81. 18 postav. Tak a ještě zkusíme tak 2 hry a Máme ukončíme. A dáme si... Bohužel Elišce to trvá ještě 15 minut, takže nevíme, jak to stihneme. Ne, do 15 můžeme. Ano. Od Spejbla. Hodvím. Ano. Máme pohádky. Nemáme nic už skoro. Ale pohádky. Kurva. Tak nic, pohádky ne. Takže to by bylo asi pro tento díl všechno. A nebo se ještě zahrajeme jednu hru. A jmenuje se... Moskovna. Red Hunt. Takže Počkejte chvíli, já jsem ta hra načte, já vám ukážu. Takhle vypadá Red Hunt. a my se to s Eliškou na nic sem domluvíme, takže my to zastavíme a podíváme se na to vůbec, jak se... Ne, my to dohrajeme, protože to je to Red Hunt. Ale my to zastavíme a domluvíme se, jak to uděláme, takže na chvilku to zastavíme a... Jo. Takže na chvilku čau. Takže Jsme domluvaní. Ano, Ale takže... ruku nemáme vybranou. Jo, já beru tady tu. No prostě v té hře jde o to, že se plácáte. Takže každý má takovou tu ruku. Ano, ready, step to attack. Ať to rozhezká hra. Prohrávám. Ty vyhráváš. Yes! Sakra. Ha. Nejde nám to vůbec, nejde. Wow. Sakra. Aha, já zapomněla, že hraju. Wow. Je to 5-5. Ale. Haha. Já vyhrávám. Prosím, nervozita. Je to nervózní hra. Yes! Jo! Nervózní hra, vážně. Nechápete. Zase nějaký divný. Hodně divný. To ještě jeden bod. Teďka se nesmím nechat. To si nesmím nechat. Já potřebuji jeden. Wow.
Je to napínavé? Sakra! Hej, ale to pak nejde už. Jo. Je Je to 9-9. To prostě, takže 10 minut. To nedohrajeme. Wow. Tak musím někde se vzdá a zdávám se já. A vyhrál jsem já. Zdávala jsem se. Máš to naopak. Takže pro toto video by to bylo všechno. Odbírejte, dávejte lajky, komentáře, pište a čus. A čus. Nezdar.